Tak hobluj! Čau, já vás vítám u nového videa. A teďka přes Vánoce jsem měl nucenou covidí pauzu, ale jsem zpátky na kole a vyrazil jsem do kraje Vojty Bláhy. Čau, vítám vás tady. No a protože konečně přišla pořádná zima, tak já jsem vytáhnul freeriďáka. Vojta má tady do sněhu speciála, fatbajka. No a poměříme síly, uvidíme, co se na tom sněhu bude chovat líp. Jo, pošleme to ze sjezdovky a uvidíme. Tak jo, tak vzhůru dolů. Jedeš? Jedem. Ty vole, že bys něco viděl. Tak hobluj. Tyba, tady je lidi. Tady to je dobrý na tom ujetým. Jedeš? Ty vole, to je rozbitý jako hovado. Tak to bylo rychlý. Fatbike, freeriďák. Freeriďák 1-0. Ale tady mi to teda jede asi trošku míň. Je to bylo docela dobrý. Jo. Tady se jelo, tady se dal jet. A taky ti to tak lítá. Jak prase. O! O! Ja! Jedeš? Jo! Hudí, hudí! Ty už to neměl asi šanci zabrzdit, vy? Ne, vůbec. Viděl, jak já jak jsi šel, tak já jsem se jenom smál, jakože... Aha, tak si dal na držku a jako... Za půl vteřiny jsem šel, že jo, takže... Nic. Předtím jsme jeli vyloženě po sjezdovce, tak zkusíme teď nějaký normální trail. Uvidíme, jestli to vůbec půjde. La špageta. OK, dáme tomu pokus, no. Yeah! Tady je to fakt dobrý. Tady to bylo libový jako tohle sto. Uzavřena. No nevadí.
Ty jo, ty výhledy. Hezký. Tak vedeš to? Vedu to. Tak jo. Tak jeď. Svalová tam nic, hele. OK. Tak jeď, jeď. Ty vole, tak tady ne. Tady mi to nejede teda. Ne, tak... Tak to nehrozí. Tak to nehrozí. To nehrozí. Tak nic, tak trail nehrozí. To jsme rychle pochopili. Podle mě to skočíš a tam se zapíchneš a půjdeš přes rádla. Narazili jsme tady na tenhle ten dřevěný dropík, který asi normálně v běžných podmínkách jsme ani moc neregistrovali. A zkusíme to vyslat. Ale jaká je šance na toto odjet, si netroufám úplně hodnotit. Co tam děláš? Já se připravuju na smrt. Tak perfektní. To si právě myslím, že vůbec, jako. Jo, to vypadá moc dobře. Chlapej! Bo jako docela, vypadá docela v pohodě. Tak Kuba to jde skočit taky. Myslím, že... No, že na dopadu asi bude trošku přes držka. Mně se to chytlo jen tak. Ah. Oh. Úžasný. Perfektní. Dobrý. Oh. Bulí. Nebrzdi. Lom to. Je kolo rychlejší z Bobby, to je jasný. Pohodě? No. Já jsem viděl, jak ty jedeš ty driftáže úplný. Jsem se smál, tak jsem dal pár zatáček taky a šel jsem hnedka po tobě. Jako. No, mě už se to tady zamykalo, když se dotratí. Jako mě to nebrzdí ani jako nic. Ještě dál. Jedeš? A tamhle. Tamhle vlevo. Čau. Málem jsem sejmul dítě, ale jinak dobrý. Tak co? Hele, já myslím, že to bylo docela dobrý. Já děkuju, že jsi do toho se mnou pustil. Není zač. Fakt překvapivě si musím říct, že jsme se jako pobavili. Pěkně jsme si dali na držku. Co bylo docela dobrý, že jsme si jako dali na držku, ale vlastně se nám jakoby nic nestalo, že to nebolí. No, že si člověk vyzkouší ty crashe, ale vlastně se mu nic nestane. Což jako vidím jako výhodu. Docela dobrou. Tak jo, hele, to už je úplně všechno z dnešního videa. Ještě jednou díky Vojto. Zdar. Doufám, že i vás to bavilo. Všechno nejlepší do nového roku a vidíme se zase příště. Mějte se pěkně. Čus!